pracuje na příběhu. Z vraždy obvinili Američanku, Itala a muže z Konga, který ho přitahuje svou tajemností. Jedině žena by zakryla mrtvé tělo. Čím víc faktů odhaluje, policie a žalobci odsoudili nesprávné lidi a ve špatném pořadí, tím hlouběji ho pohlcuje kouzlo nebezpečí. Jestli chcete pochopit život, musíte se podívat smrti do tváře. Podle skutečné události. Jak chceš natočit film o vraždě, když si ani neviděl místo činu? S tváří anděla. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joj Cinema.